Ještě před několika týdny posedávali tady v centru Dožnova pod Radhoštěm lidé pod vlivem alkoholu. Teď je na místě klid i díky práci asistenta prevence kriminality. Nové pracovní místo zřídila historicky poprvé rožnovská radnice. Získal jej 52-letý František Mirga a řízený přímo ředitelem městské policie. Ráno na začátku pracovní doby se dostaví na služebnu, dostane pracovní list, kde má vypsané a připravené úkoly, které má ten den plnit. Pracovní náplní asistenta není ale jen upozorňovat lidi na to, že popíjením na veřejných prostranstvích porušují městskou vyhlášku. Tak se mi to líbí, že nejde po vás žádný alkohol a že jste střízlivý. Tak se mi to líbí. Ve dnech, kdy si tam vyzvedávají svoje podpory a dávky zase osoby, které někdy mají problém trochu s chováním, tak on tam v týdny už cíleně je připravený a zase tím tou svojí přítomností a tou komunikací s těma občanama zase jakoby jakýmsi způsobem usměrňuje jejich chování a předchází těm konfliktům. Asistent prevence kriminality má za úkol například i kontrolovat domy, kde žijí problematičtí obyvatelé Rožnova. I tam se daří lépe udržovat pořádek, potvrdila to nedávná kontrola bytové komise. Klidněji je i v centru města a na autobusovém nádraží. Doufám si říct, že za těch 3 týdny necelých, co dělám, ty pijány jsem odehnal a už si na to začínají zvykat lidi. Peníze na plat asistenta posílá městu úřad práce. Ta pozice vzniká na dobu určitou na jeden rok, to znamená od 1. srpna do konce července roku 2016. Od začátku září potkáte nového asistenta také na přechodech pro chodce, kde bude dohlížet na bezpečnost školáků při přecházení cesty.